Ay, yes, I'm rich, little bitch, do you get it? That's all 50 on the tie, I got on sweaty. Big bands, I'm not paying with no credit. Tady srdíčko nahoře, postavený z dřeva. A máme tady tým v duech. Takže to je naprosto insane. Já jdu s nima. Jo, let's go. Jeď do zóny hlavně, kámo. Kámo, já jsem hodil ale ty dva flopry. Já jsem jim hodil. Dobrý, to je jedno. Jeď. Ani je třeba maj. No však, ani se je zóny. Jsem borci, a to se do zóny. Ty vole, hoši. OK, my týmu, je? Jakože až takhle. 16 je. Squad plus, vole, plus duo. Počkej, budem chodit v těch dancech, jo. Pojď, chodíme v dancech, chodíme v dancech. Yes. Kámo, tamhle vidíš toho, vole? Jo, pojď je joinout. Aha, oni po nich šutí. Tady z toho, který po nás střílel, musíme dodělat. Kdo má teammate? Kdo má? Já jsem mu dal 44. Kámo, my dostaneme takový report. Let's go, je nás pět. Hej, to chce audio, ale. Kdo snaky to prvě ještě? Ne, to nechce audio. V pohodě. Vidíš, ten bílej je s náma. Tak jde po nich. Ten bílej je s náma, ok, vidím to. Oh shit, tady jsou cápci. Asi šest, vole, v pohodě. On chcípne. Bude. Já jdu taky pušnout. Ty vole, ty já chci. Já? Tebe? Ty vole. Hlavně nesmíme sejmout nějaký svoje teammatey. Kámo, já se bojím, že mě zabije někdo z vlastních. Zleva po mně nešutí. Hej, pojď natěžit matro, kolik máš matro? Kámo, tam někdo šutí dole. Kámo. Jo, mám knock nějaký. Oni jdou na tu tavru, oni jdou na tu. Nice. Já se bojím, že to bude někdo od nás. Cože? Jo, dobrý, ne. Co je? Kde seš? Začni dancovat. Jo, bacha na ty nahoře. Ty bude bodně kak mě střílí, nahoře. Dobrý, dobrý. Pojď pomoct tomu dole. OK. Já nevím, prý je náša, který... Jo, dobrý, dobrý. Všichni jsou tu naši dole, v tomhle boxu. Dole, the fuck? Co? Jo. Všichni jsou naši. Jsem zrušil medkit. Dostaneme report, nás to kikne z té hry. Hej, jsi udělal tu, máš pumpu? Hej, ty back, tady třeba back. Kámo, tak to neměl dělat. Někdo mě hitnul. Kámo, on tě, on zabil tu... Oscara, nice. Dobrej loot. On jí zabil. On je to kiklo, ty týpky. My jsme na řadě, vole. Jdeš nahoru? Pokam jdeš? Máme tu ještě teammate nějaký? Já mám mega hodně matra, já mám mega hodně. Já taky. Tamhle jsou. Tam z těch všech našich teammateů, který to kiklo. Ty vole, ne? My jsme jediný přežili. Yes. Kámo, co to máš za to, za bol? Alkanův oblíbený. A máš to. Bacha tě nepodkope. Kámo, koukej. Chudák. Bacha jde nahoru. Má... Týpek jsem jde. Jo, vidím. Tak samozřejmě. Bacha podkopává. Kde, ať nám to nepodkope. Kámo, nejsem v zóně. Jo, skoro. Kámo, koukej na něj. Hej, máš out here? Pojď dolů trochu. Nemám. Ne, nejdi dolů. Jo, dobrý. Kámo. Oh, sama, nepušu. Tadyhle, cek, tady umím. Jo, s náma? Nebo není? Chceš týmovat s ním? Já začnu dancovat. Musím, ale já už se ho bojím, kámo, teďka. Je nad náma? Má raketomet, ten není s náma, nikdo tam neměl raketomet. Pojď. Bacha. Pojď po nich. Jdeme dál. OK. Pachať nedostaneš vody, nej.
to říkám. Máš biga? Asi no, co? Bacha, pod tebou se staví tamten. Jen šel nahoru. Je to no. Jo, on se mě snaží podkopat. On je nad náma? On chcípnul, on spadnul, on umřel. Se to nestane i nám. Ty máš haj? Pojď se to připevnit tady na ten kopec. Ne, on neumřel, furt sedí, furt sedm lidí. Ale vypadá, ale ukázal to. Jo. 35. Kámo, mám poslední světlušku. Kámo, jsme ve prostředku zón. Hážou ty. Vím. Pod náma je někdo? Jo, teďka se tam dodělali se tam. Jo. Jde si pro loot, spamuj. Jo, pojď. To bílek 35. Tam jsou další. Pojď. Nice. Pojď nahoru. Buildím. Vole, ale nezmu. Dobrý. On byl pod náma tady. On chtěl nahoru. Jsem mu nechtěl dát haj. Dobrý, tam. Podkopává. Vím. Tvoj můj aim je tak špatný. Jde nahoru? Jde. Vidím. Ty jsi mě bloknul. Ty už mě blokuješ střížkou v kreativu, neznamená, že to budeš dělat i v publikách, vole. Oh fuck. Ale znamen. Jedna V2, to máš. Ano, on mi poslal render quest, máš ty. Jo? 97. Let's go, chcípnul na zónu. A zrovna jsme nedostali ban, kámo. A to nás bylo kolik? 8, pak se joinul ještě další.